Ježíš, tak jim ještě jednou zatleskejme. Pokud byste se chtěli podívat na fotografie z této dětí, tak si klikněte na www.zfotogalerie 2016 a pak si najdete to, co hledáte. Takže tak. Nyní bych prosím pěkně přivítal obrovským potleskem naše tanečnice, kteří se jmenují Street Dance. The story of hip-hop doesn't belong in New York, LA, or London. That's wrong. Let's take a minute and turn back the clock, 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 clock. Got the VIP. Got the kick. Yeah.